Před nedávnem jsme si řekli 25 důvodů, proč nechodit s klukem. No a slibovali jsme vám, že natočíme pokračování, ne? A nebojte, nebudu tady zase sám, budu tady mít samozřejmě zase Maki! Jsem tu. Máte lidi, druhý part našich krásných 100 důvodů, proč nechodit s klukem. Již 50. No teďko bude 50, no. Zatím 50. Teď dáme tu 50. Napište nám lidi tak do komentářů, jestli byste chtěli další part, protože mě celkem zajímají ty další 50. Maki teda mi říkala, že ty důvody jsou extrémně divný, ale já se s nadůstem říkám, že to je aspoň sranda, ne? Myslím si, že po celé těch důvodů bych si nikdy nikoho asi nenašla, zůstala si sama s třema kočkama, nejli s pěti a žila bych si. Jo, možná je to ten cíl té holky. A nebo je to cíl dnešních holek, těžko říct. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte like, Maki už teď kouká na ty, nekoukej na to! Hoďte nám když tak film na naše Instagramy, máte to když tak nad našema hlavama, teda doufám, že tam nějak teďko krouží, jestli ne, tak jsem fakt asi lama. No a my se jdeme krásně, pomalu, ale jistě vrhnout na těch dalších 25 důvodů, proč nechodit s nějakým daným klukem. Takže, přitahuju hezky tej noťas a jdem se na to mrknout. 26 je fotbalista. Je fotbalista, je hokejista, je tenista a je nevím co. Judista. Judista. Já nevím, jako taky divný důvod, ale zase na jednu stranu chápu, že některý fotbalisti bývají hodně namyšlený. To i hokejisti, i hokejbalisti, i úplně jakýkoliv sport, který je strašně vyšvihnutý a navíc, když jsou fakt v dobrým týmu. To zase já nevím. To vím já. Takže taky takový povrchní. Budem to brát, že je sportovec. A nebo namyšlený sportovec. To už je pak něco jiného. Kdyby tam napsala je namyšlený sportovec, tak budíš. To nikdo moc nemá rád. Ale když tam napíše jenom, že je teda jako sportovec, jako fotbalista, tak mi to přijde dost povrchní opět. 27 spí s plyšáky. Myslím si, že jo, je to divný, to je pravda. Ale myslím si, že každý má oblíbenýho jednoho plyšáka z dětství. To určitě. Každý se najde, jestli to je vaše kvíz žralok, který, se kterým už nespí a spějí na něm holky třeba, jo? Žralka z IKEA mám. Já už mám třeba plyšáky jenom tamhle vystavený na parapetu u okna. Za 28. netřídí odpad. Záleží asi, jak netřídí odpad. Já. Jestli jenom plast, papír, všechno? Nebo úplně podrobně. Jako vím, že ještě znám asi hodně lidí, co to prostě doma neřeší a prostě všechno hážou do popelnice a neřešej to. Na jednu stranu, my s Makinou tady taky jako třídíme, takže jako nevidím to zase jako nějaký důvod, proč prostě. Myslím si, že se ho asi jako na prvním rande nebudete ptát. Třídíš odpad? 29. je neslušný k personálu restauračních zařízení a nedává dýška. No. To mě připomíná. Nejdřív tý první, je neslušný k personálu, to mě přijde divný. To jo, to bych asi, když se teď budu z pohledu holky, kdybych viděl nějakýho kluka, jak se chová k tomu personálu, tak bych si asi o něm udělal nějaký jako mínění, že fakt je to asi jako debil. Ale co se týče těch dýček... Dýšek, tak Benda na ně celkem dost často třeba zapomíná. Jo, ale... Snaží se. Učím se. Učí se, ano. Za 30. žvíká siberku. To je siberta. Já nevím, co je siberka. Já taky nevím. Podle mě to, jestli záhadu nebude nějaký žvejkací tabák. Tabák nebo něco takového. Taky mě to napadá. Ale chápu. Po tom žvejkacím tabáku, co tak víme, co jsme teďko slyšeli od jednoho určitého. Čau, Robine! Tak prej máte díry v dásni, nebo co, že to? Nemám. Je to pěkně nechutný. Takže asi ano, viděl bych to trošku jako důvod. No, 31. Nosí žabky nebo sandály? Ty žabky bych neviděl problém. Ty žabky v létě nosí dost lidí, já ne. Ale jako já třeba moje nohy taky jsou na to docela dost háklivý, na ty žabky pak jsou vždycky odrápaný úplně. Ale sandály, a ještě k tomu sandály s ponožkama, to je nechutná věc. No, nejenom sandály s ponožkama, ale i s vysokýma ponožkama, jakýkoliv boty. Teďko jsme s Makinou viděli, jo, že to začíná přesně být hrozný trend? Ne? Opět se to vrací strašně do trendu. Za mě to bylo strašně trend před 8 lety asi, tak to byl brutální trend navíc ještě mít barevné ponožky, prostě by se pomohlo ke kolenům a navíc nosit jenom kluci, jo, budu upozorňovat jenom kluci a teďka se to opět vrací a ne, není to hezký. A jinak mluvíme teda o tom, že mají normální boty, ne že nějaký tyhle ty, a že mají normální boty a vysoký ponožky, já nevím,
skoro až ke kolenu. Za 32. neumí si vyprat. To mi nepřijde až tak nic hroznýho, protože dost lidí neumí prát, dokud třeba nebydlí od rodičů. Já jsem se to taky učila za pochodu, učila jsem se to až když jsem bydlela vlastně s Vaškem, tak jsem se to teprve naučila. Já to taky doposled neumím. A Vašek to neumí dotřet, jo. Strašně jednoduchá, prostě tam jenom dáte kolečko a zapnete to a jemu to dělá strašný problém, ale chápu, dost lidí to nedělá, protože doma to po nich nikdo nechce. Nikdo toho tu šumí a nikdo to se ne. 33, když říká za každým slovem vole, v závorce i za tím vole. Mě vadí třeba, když mluví vulgárně, ale s tím vole, tak já říkám taky dost často vole za světou slovem čímkoliv, ale prostě se to tam hodí a nemyslí to jako špatně, to už je prostě v takový to, už prostě, že to říkáte automaticky. Navíc, když chodíte s lidma, s určitou partou a to říkají, tak jasný, že to budete říkat taky, takže... To bych se třeba nedivil, no, ale samozřejmě, když říká fakt jako v každý větě vole, tak je to pak divný, no. Ale dá se to odnaučit. 34. Pije latte. Já nevím, já mám třeba jako návyk, že latéčka pijou jenom holky, co tak jako vím, ale nevím. To je taky... pravda, taky mi to přijde, navíc Venda třeba kafe jako vůbec nepije. Vůbec. Ale to mi taky nepřijde nic hroznýho. Nevím. To je jako kdyby tam napsala, já nevím, pije... Nealkoholický pivo. Nealkoholický pivo. Nebo pije nějaký aperol, pije, nevím, nějaký koktejl v podstatě, co je jako spíš pro ženský, tak... Počkej, jaký je to ten koktejl pro ženský úplně přímo? Sex on the beach. Ne. Kosmopolitan. Kosmopolitan. Jo, konečně jsem si vzpomněl. Kosmopolitan, ano. To možná... Ale ne, je to divný, tak každému to chutná něco jinýho. Ale je to divný důvod prostě, no. 35. Nosí prsteny, ten snubní je nejhorší. To je právě úplně nejhezčí, když ho nosí chlap, to je strašně roztomilý. A já spíš jako ne, že ne, si říkám do hajzlu, tak prostě si teda jako dělali to manželství, když ten prsten pak nenosíš, jako to trošku nedává logiku, ne? To mi přijde pak škoda. Jo, ale jako celkově jako nějaký jiný prsteny, možná pochopím, že některý holce se třeba jako nelíbí, že kluk nosí takový ty velký prsteny, třeba i prsten, který je úplně jako celý jakoby na ten prst, že to je spíš jak kdyby to byl třeba nějaký drak, jo, ale to už zase ten kluk má takovej styl, si říkám, no. 36. Cargo pants. Můžete nám prosím vysvětlit, co je cargo pants? Cože? Teďko všichni, když vy jste starý, vy to nevíte. A sorry, já jsem se s tím názvem nikdy nesetkal, jako. 37. Dobrovolně si nechává ponožky u sexu. Co mi k tomu povíš? Asi no comment. Každým je příjemný něco jiného. Ale jako... Já nevím. Jo, ty ponožky jsou divný. Jo. Jsou divný. Ale ne důvod k tomu, abych s tím nechodila. To asi ne, no. Za 38. nosí vestičky. Jako v obleku, nebo jako jaký vestičky, já jaký jiný vestičky neznám. Nebo jestli takovou tu zimní vestu. A můžou být i džínový vestičky. Ty si teďka nenosí, ty se nosili za minulýho století, ale... Tak možná proto to takhle myslí. Já nevím. Nevíme, co tím přímo myslí. 39. Neví, kdo je Jára Zimmermann. To jméno mi něco říká, ale nemám šajnak s obličem. Já jsem si teďko myslel, že řekneš, že taky nevíš. No. Nevím s obličem vůbec, jako obličově, já si nemám vždycky představit ty lidi podle toho jména, jako ksichtově, jak vypadají. Víš, to je nejhorší, když ti řeknu, že to je imaginární postava. Dobrý. Že to nemá žádný ksicht. Tak dobrý. A že ho hraje svěrák. No tak dobrý. Dobrý, hele, nevadí, ale já mám třeba Jaru Zimmermanna, jakoby ten film mám celkem rád a vím, že jsem na tom jednou byl s rodičem v divadle a i to prostě sranda. Ale taky bych to jako nebral jako důvod, protože třeba tohleto je jakoby postava z taky jak z minulého století, prostě úplně, no, dnešní děti jste vůbec podle mě už nevědějí, co to je. Za 40 jsem jen obyčejný kluk. To říká ten jako kluk, jo, asi. A každý je obyčejný. Jako jestli náhodou nemyslí to, že ten kluk, jakože si o sobě myslí, že je takový jako nic moc, jako ňouma, že no, já na tamhle tu holku jako nemám. To ukazuješ na sebe? No, Maki je taky nic moc kluk, no. Já jsem i nic moc holka. Co? Ne, tak jako, jestli jako nemá tak vysoký mínění, což chápu, asi. Já taky třeba neměla. Nemám. Ale jako to mi nepřijde nějaká divná věta. 41. Ty seš nějaká protivná, že ty máš krámy. To jako, že ten kluk ti to řekne, no. Ale jako zase chápu, to by asi jako napadlo každýho. Vím, že hodně holek bývá jako protivných. Přitom jsem rád, že taková nejseš.
Ježišmarja. 42. Klid. Jo, jakože ten kluk říká, hele, hele, buď klid. Buď v klidu. Buď v klidu. To si myslím, že nasere úplně každýho, nejenom holku nebo kluka, ale nasere to úplně každýho, když někdo je v ráži a ty mu řekneš, ježiš, uklidni se v klidu, tak to ti nasere ještě víc. No, to znám já. Makina mi hodně často říká, když hrajeme obíčko v Robloxu a Maki, Živendo, v klidu, to dáš, a já vždycky, ježiši Kriste. No co, ale chápu, chcete někoho uklidnit, ale vás to ještě víc nasere. Jo, totálně, vy se ještě úplně, no jak to říci, kdyby si přihodila to uhlí pod ten kotel ještě. 43. Mluví handlivě o svých bývalkách. O jeho bývalkách bych mluvila handlivě já. Bože, ale jako na jednu stranu, já to beru jo i ne, protože třeba s tou holkou neměl jako dost nějaký dobrý vztah, potom ve finále, nebo nějak se prostě rozešli blbě, nebo ona se s ním rozešla třeba nějakým z důvodu, že ho třeba podvedla. To se vůbec jako nedivím, jo? Ale zas na druhou stranu byla to součást jeho života a teď si toho nevymaže, takže nevím, nevím, taky divný. Ale jako zas na jednu stranu ta holka si může u něm potom udělat dojem, že jo, takže takhle o něm budeš mluvit, když se rozejdem? Teď to už jí může být jedno. No, může, no. V podstatě, jo. 44. Rád vypráví sexistické vtipy. Zpátky k bodu číslo 13. Neumím říkat vtipy, nepamatuju si vtipy. Jo, to je pravda, no. A tím končíme. Maky, když vám řekne vtip, tak si spíš říkáte, co? Spíš bych tam jako asi napsala něco ve stylu vidí za každým za každou větou či slovem nějakou sexuální něco. Narážku nějakou. Jo, jakože dvojsmysly jako jsou, tak prostě něco v tom smyslu. Ne, že ne, mám je doteď, Vašek taky. Já až možná, až moc, já se občas říkám, jako opravdu ráně, já vidím občas za každou věcí. A nejvíc, kdo má asi dvojsmysly, je moje máma pomalu v 50 letech. To je hrozný. 45. Nejsem rasista. Ale tohoto jako věta zase, co by měl někdo jako nějaký ten kluk říct. To je jako takovej ten důvod, jakože no já nejsem rasista, ale vadí mi támhle ten. To je prostě v dnešní době. Já už jenom z toho důvodu, že prostě by to byl rasista, to by to bylo asi trošku jako divný asi, jo tak čau. Já nevím. K tomu se hned váže další otázka 46. Mně gejové nevadí, ale. No. Asi jako tam je spíš bych řekla, že je hodně důležitý, jaký ten osobně, ten gay je, jestli je to vykroucený, normální nebo nařachaný, takže jako záleží spíš o tom jeho, o tý jeho... Personě? No jako osobnosti jsem chtěla říct, no. Takže tak jenom chceme říct, že nám ani jeden z těch dvou věcí jako nevadí, ale... Ale? Ty, ne, kurňa! Ale spíš ty lidi, jako který jsou takovýhle ty, jakoby, že ježišmara, fuj, tak jsou fakt jako divný. To bych asi já spíš takhle řekl. 47 je antivaxer. No, já bych to viděl na to, že jako chápu lidi, kteří se nechtějí očkovat, ale zase na druhou stranu nechápu ty lidi spíš, který donucují ty lidi, že jo, musíš se očkovat. Moje to jsou takový prostě dva tábory, takže já bych to viděl, že oba dva tábory mají svoje prostě... Pro i proti. Ano, ale prostě takový každý. Ten člověk, který úplně totálně ne, to tě zabije, tak bych řekl, že je trošku asi divnej, no. Spíš si myslím, že každý je to jeho věc, jestli chce nebo nechce, no. A dál bych to asi nerozmazávala, protože jo. Názor jim nezměníš. To je pravda. 48. Nosí upnuté džíny s dírami a vyhrnuté nadkotníky? Tak, to je první otázka, s kterou asi možná souhlasím. Ojejeje. Ale ne s těma dírama nahoru, džíny s dírama jsou hezký i na klukách, které ale musí to být velký jako trubky, když musí mít. Ale upnutý džíny a ještě mít ohrnutý na ten kotník, tak to je prostě strašně... Divný. Divný, navíc když zjistíte, že má ještě hubenější nohy než vy, navíc oni většina kluků, když tohle to nosí, tak mají nohy jak... Moje dva malíčkové, prostě jak párátka a fakt je to hnusný. Takže s tím souhlasím. No já jsem se s tím asi nikdy nesetkal, takže já nemůžu říct. Já nevím, já jsem teda nikoho asi takhle jako neviděl. A řekla bych, že nejčastěji to nosí kluci na střední škole, když si myslí jako, že to je strašně cool. Asi mezi nima možná, ale je to fakt odporný. 49. otázka. Mohla si za to sama. Takže zase věta krásná, kterou by řekl nějaký kluk, prostě holce. Je to taky trošku divný, prostě jako, že ten kluk dává, jak to říct? Zavinu jenom tý holce? No, jakože, může za to ona! Vždycky jsou tam dva.
No, asi tak. Já bych to taky takhle Vašem. Jako viděl. Hrozný, jak si tady máme stejný názory. Mm. To je špatný. Do dalších 50 otázek nebo do těch důvodů musíme vymyslet něco jiného. Mám tady 50. otázku, která tady není zatím napsaná, protože až na dalším, ale přidávám ji ze svého, když jsme tady četli otázku s tím, kdo je Jára Cimrman, a tady Vašek zmínil, že na tom byl v divadle s rodiči, tak bych dala otázku, nechodím s lidmi, který chodí, když jsou dospělosti, sami s rodičima do divadla. To je fakt divný. Tady bychom to asi ukončili, to bylo dalších 50 otázek teoreticky. Dalších 25. Ne, vlastně nebylo, to bylo 26, jsme začali a skončili jsme na 49. Tak či tak, máme tady prostě další part za sebou. Pokud chcete další pokračování, hoďte like, jako jsme říkali na začátku, a jo, uvidíme se snad u dalšího partu. Tak zatím, čus! Čus!